Zdravím, Fričovo knihkupectví. Já jsem nesmírně ráda, že máme takové oázy humanismu, které vydržely 30 let. Jde nejen o literaturu, ale jde i o hodnoty, které jsme zažívali po roce 1989 a které dnes musíme bránit. Fričova rodina je nesmírně vzdělaná, obětavá a je nesmírně důležitá pro nás všechny autory a autorky. Já přeju do dalších 30 let hodně sil, hodně odvahy a děkuji, že ukazujete, že lidé, kteří čtou, přemýšlejí a nejsou tak snadno zmanipulovatelní. Hodně odvahy.